Čau lidi, vítám vás na videa, nezapomenat odběr, like a zvoneček a v tomto videu vám ukážu hru z Robloxu Steel a Brain Rot. Tak první budeme nakupovat nějaký postavičky, aby nám dali peníze. Jak vidíte, začínám na 50 000. Tak prvního jsme koupili, na tohle ještě mám peníze. Tak, koho bychom ještě vzali? Tady nějakýho, třeba Cappuccino Assassino. No, toho vezmeme. Ten je za 10 000, tak máme už jenom 31 000. Tak, 2800 už mi dal, to je dobrý za tu chvíli. Tak, tady vidíte, jak mi dávají peníze, asi je lehčí to vlevo. Tak, jdeme si pro další. Tak jaký ho teďka vezmeme? Mohli bychom vzít asi, no tady toho vezmeme a modrýho třeba, ten je hezký. Tak máme zase 33 000. Tak, jaký ho teďka vezmem? No, tady toho bych vzal. No, ten je moc drahý. Tak, koho vezmem teďka? Tak, koho vezmem? Nebo teďka se koukneme do bejsky, za chvilku to bude končit, tak si to budu muset zase zavřít. Tak, vezmeme penízky, rychle to zavřeme, ať nám to nikdo nevezme. Tak, jo, ale vydělávají docela dost za tu chvíli. Tak, koukneme tady na pas, tady, tohle, ne, nějaký mytik, nebo nějaký diamant, nebo nějaký drahej, ať to dává hodně peněz. Tato sahur, dvakrát vezmeme rovnou. Tak, koho bychom vzali dalšího? Tak, koho teda vezmeme? Koho vezmem? No nevím, tady toho možná, no ten je drahý. Tak, kolik máme peněz? Docela dost za tu chvíli. Tak, vezmeme penízky, máme 85 000. Tak, ještě jsme od tady toho máme 86 000. Tak, projdeme to tady, tohle bych mohl vzít, diamant. To nejde chytit. Tak mám, tohle stálo 9 000, tak mám 77. Tak, bananiny, delfiny. Tak toho vezmeme. Tak vezmeme penízky, ať máme zase na dalšího. Tak 7 000, 8 001, 7, to je málo. 90 000. Tak, bychom teďka vzali. Tady nějaký, toho bychom mohli vzít. Epic za 42. To nejde chytit, tak dobrý. Takový medvídek s toleťákem. Tak, dáme nějakou gold, nějakou krávu, nebo co to je, ovce, beran. Tak zavřeme zase bejsku, ať se nikdo nemůže. Tak, vezmeme si penízky ze všech stran. Tak, tady, dobrý. No a teďka půjdeme zase ven pro další. Nebo ještě chvilku počkáme a vezmeme si penízky. Tak jo, ty chceš viď, ale já tady mám, moc dobrý asi ne. To protože to hraju poprvé tohle hru. Ale jde mi to. Tak jdeme ven, mám 224 000, to je docela dost. Tak, bejsku ještě nemusím zavírat až za 60 sekund. Tak, tohle prodám. Tak, jinak je to dobrý. Tak, půjdu ven. Takového bych mohl vzít dál. Už tady někoho berou, už tady jsou mezery, udělali. Tady dalšího berou. No, nestínu asi. No. Tak, ten je hezký, ale radši ne. Tak, teď půjdu do bejsky a zavřu si. Protože to za chvilku bude, za 17 sekund bude končit. Tady bych ještě mohl doplnit. Tak, co jsme tam doplnili? Ještě 3, 4 teďka můžeme doplnit. Ne, 3. Asi jenom 3. Takže jsem to doplnil něčím. Ne, tak 4, tady je ještě mezera. Tak, další 100 sekund máme.
Tak, 470 tisíc, 490, 512 tisíc. Tak jdeme ven a koupíme. Tady toho vezmeme za 40 tisíc. Yeah. Epic, tak. Koho vezmeme dál? Cappuccino Assassino. Epic za 10 tisíc. A koho ještě vezmeme? Tady toho ptáka. Ne, dobrý. Tak mám 435 tisíc. Tak, teď se koukneme nahoru, jak to vypadá. Tak, Cappuccino Assassino. Máme ještě 60 sekund, aby jsme do uzavření bejsky. Tak, tady to odklikáme penízky. Máme zase 570, 612 tisíc korun. Tak, co vezmeme dál? Tak, ještě to odklikáme, ať máme co nejvíc peněz. Tak, dobrý. Tak. Ale mám toho docela dost. Co si budem říkat? Ty, co tady mají? Nějaký automat. Láska, automat. Tak a co tady ještě je? Nějaký kolo štěstí a Robux Shop. Tak doufám, že se vám toto video líbilo. Je to moje druhý video na tomto kanále. Nezapomeňte odběr, like a zvoneček. A uvidíme se u dalšího videa. Zase čau.